nějakou N24 nebo něco takového. Před námi je drop. Ten ho opravdu nezvládnem, i když by se helmu nutně potřeboval. Já to zkusím obejít. Uvidíte přímo věže ze zhora. Já ho nevidím. Vidím ho. Vidím ho, schovej se! Hajzl zasranej, vole. Trefil jsi ho? Vím, že jsem ho trefil. To byla dobrá práce, Jirko. Pozor na to auto, pozor na to auto. To je jeho kámoš? Jsem ho dorazil. Já jsem ho dorazil. To je dobrá práce. Vem si od něj helmu, jestli ji nemá rozstřílenou.